Aleš Stavitel. Znáte Aleš. Všechno zkazí. Znáte Aleš. Autistu. Véďa a Julča, Rolík a Max, Lúďa a Týna, přivítá nás. Pak Aleš rozdá práci všem, tak začíná jejich radostný den. Znáte Aleš. Všechno zkazí. Znáte Aleš. Autistu. Micka, ptáček, Václav i Hugo je rád, že si můžou spolu celý den hrát. Znáte Aleše, všechno zkazí. Znáte Aleše, autistku. The fuck? Co, jestli to vydrží? Je to, že to kurva se vždycky pojebe? Nějaký hop, takový skok tam udělá, spojebanej. To rukne, tam to není dost, není to, okej. Okay. Pojď brácho. To je lepší auto příště, do budoucna. No vole, jí. Easy. Pohodka, co se nám něco rozpadlo? No dobrý, ne? Já si myslím, že dobrý. Oh, shit. Počkej, já vím jak. Já vím jak. Takhle. Bude hydraulika sem. Teďka to potřebuji vytáhnout jakoby nahoru, že? Jo? A to nezvedne celý most, že? Takže jsem to dělal správně předtím. Musíte jít takoby dolů. Nebo takhle? Jenom potřebuji, tak to funguje ta hydraulika. Teďka se to zvede nahoru, ne? Ono to drželo! Jenomže on to ten autista nevyjede, že jo? On to ten... Oh my god, what the fuck, bra? A ten most je nestabilní sám o sobě teďka, ty vlád. Okej, co teď? Piči, kurva! Fucking kek! Lula! Pohodička! Close!